Jako já tě poprosím pro posluchače, případně diváky, který vlastně s tímhle tématem nikdy doposud nepřišli do kontakt, aby si řekl opravdu, pokud můžeš stručně na úvod, co to vlastně to Muklovský rádio je. Byl to svýho času, řekl bych, přijímač, klasický přijímač, amatérsky vyrobaný člověkem, který to uměl. Ten člověk se jmenoval Radko Pavlovec, byl to starý scout taky, který seděl, měl asi 13 nebo 17 roku trestu za to, že chtěli uletět z republiky, což se jim nepovedlo. Původně byl na Barboře a tam už zkoušel různý kousky s tím, co by se dalo nejdřív s krystalkou a podobně. Pak, když přišel na tábor Nikolaj, tak v podstatě jako kdyby to bylo připravené rovnou pro něj, protože na Nikolaj existovalo určitý společenství muklů. Tábor Nikolaj, abych vysvětlil, měl takovou určitou zvláštnost. Z 95 nebo z 90% jeho příslušníci, celkem asi 400 až 600 muklů, byli samý političtí vězni. Ano. A toto, v tomto společenství se vyvinulo, řekl bych, takový, nedá se říct výbor, ale lidi, kteří používali velké vážnosti, jako inženýr Václav Paleček, který patřil kdysi k té vyšetřovací skupině generála Ečera, kdy hodili nacistický váleční zločince a podobně. No, bylo to společenství asi minimálně 10 lidí, kteří nějakým způsobem požívali velké vážnosti a když o něco šlo, v tomto společenství se i vyhodnocovala taková ta politická situace. Bylo to takový divný období potom v tom 55. roce, kdy v podstatě se do povědomí veřejnosti dostávaly informace o takzvaném Hertrovu plánu, to byl tehdejší ministr zahraničí, myslím, a kde se hovořilo o takzvané neutrální pásmu v Evropě. Já sám se zúčastňoval některých takových těch sezení, kdy jsme se bavili o tom, co by mohlo být, nebo jak by se ten systémový, jakým způsobem by, až by, kdyby k tomu došlo, my jako Muklové, abychom nějakým způsobem ovlivňovali politickou situaci a podobně. Takže z toho to vznikl ale problém, že ano, je to hezký, ale chybí nám relevantní informace, protože k informacím jsme se dostávali zaprvé přes civilní zaměstnance, kteří s kterými se pracovali na lágru, ale což bylo nepřesné, protože to byli lidi většinou třeba dobrý, slušný, ale neměli dostatečně odpovídající přehled a vzdělání k tomu, aby ty informace byly vyhodnotitelné. A padl tam nápad, rady říkal, no já jsem zkoušel vyrobit krystalku, jo, to se mi povedlo kdysi, ale jako ono by se možná dalo vyrobit rádio, ale kde na to vzít součástky? Tak jsme začali pátrat, no a každý měl někde nějaký, nebo každý, no několik z těchto lidí z toho našeho společenství, jsme rozhodili sítě, jestli by se dali sehnat součástky na nějaký rádio. No, elektronky byly, ale protože ty se dali použít, a na to Radek byl fachman, ty se dali použít z těch měřících přístrojů na měření radioaktivity, ale to ostatní byl problém. Něco se dalo vyrobit na koleně, dokonce Radek předvedl ladicí součástky pro to rádio ze žiletek. A říkal, tohle musí fungovat. No a začala, řekl bych, intenzivní práce v tom slova smyslu, že se to postaví a dostalo to reálný základ. Začátkem září, v tom 55. roce, ta rádio bylo skoro hotové. A teď jako, kde se to bude provozovat? Nejideálnější bylo místo tam, kde byly elektrikáře, kde pracoval i Radek. Ta elektrikářská dílna byl samostatný dřevěný domek, asi o velikosti 5x5 metrů nebo tak nějak. Ano. A tam, že se to rádio bude provozovat. Protože, řekl bych,
tam těch různých elektrických zařízení bylo do určitá množina. Bachaři se v tom nevyznali. To rádio bylo veliké, řekl bych asi takhle, já vytáhnu něco jiného, co tady mám. Jo, asi takhle, ano. Asi takhle veliké bylo. Hrubé váhy, půl kila. A jednoduše začalo se poslouchat. Poslouchali se hlavně přehledy zpráv a komentáře, systém komentářů, takzvaný otázky a názory. Ano, to byly pořady, některé ty pořady se opakovaly, zprávy se opakovaly každou hodinu. Ty zprávy většinou trvaly 10 minut, takže se dalo poslouchat ve dne i v noci. Já přesně nevím, v kterým času měla svobodná Evropa vypínala, ale poslouchal se i v těch časových pásmech i Londýn, Německo, Deutsche Welle a ještě nějaký jiný stanice. Ne, do té historie rádio bylo v podstatě zapleteno tak maximálně 10 lidí. Vůbec byl to zázrak, že se to podařilo udržet. A bylo to díky kázni většině těch lidí, který nějakým způsobem s tím přicházeli do styku. Já jsem se toho poslouchání tam de facto zúčastnil jenom jednou, jenom abych si to vyzkoušel. Ono na to byly, existovaly přísné pravidla. Protože tam platilo to, že ty zprávy se nepouštějí jako informace mezi mukly, ale bylo to jenom proto takovýto direktorium, ano, jo, těch lidí, kteří patřili do toho společenství a do toho politického klubu, nebo jak bych to řekl, kde jsme se bavili o politice, o tom, co by jak by, za celou tu historii, řekl bych od toho roku 55 do roku už 57, kdy se Nikolaj v podstatě likvidoval, tak ty bachaři neměli tušení, že nějaké rádio existuje.